Tak, hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 1. dubna a od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší sánce na akciových trzích lehce nervózní ve Spojených státech, ale v porovnání s tím, co tady bylo před v podstatě ještě pár dny, tak to je nic. Samozřejmě indexy nám vyklesaly o nějakých 1,6-1,8%. V Evropě nám indexy lehce rostly. Skončilo nám čtvrtletí, hodně špatné čtvrtletí, když se podíváme na ty výsledky u těch jednotlivých indexů, tak mám pocit, že S&P 500 nějakých 18% minusu a Dow Jones vyklesal kolik? Nějaký 21. Mám pocit, že u toho Dow Jonesu se hodně říká, bavilo o tom, že to bylo nejhorší čtvrtletí v historii, se napletu. To je docela jedno. Každopádně 21% je rozhodně dost. S tím, že když se mrkneme na ten graf, tak v podstatě část těch ztrát, to je SNPčko, část těch ztrát jsme samozřejmě dokázali umazat, ale ještě nejsme z lesa venku a pořád se hodně mluví o tom, jestli bychom se mohli dostat znova na to dno, jestli případně bychom to dno mohli ještě trošku prohloubit. Já bych to určitě nevylučoval. Samozřejmě dovedu si představit oba dva scénáře, že se tam dostaneme, že se tam nedostaneme. Stále je před námi ještě ten vrchol toho počtu nakažených a počtu mrtvých ve Spojených státech, takže to je potenciálně riziko, které ty trhy může vylekat. Zatím se nezdá, že by Amerika chtěla dál nějak zpřísňovat ta svá opatření, ale uvidíme, jestli se toho dočkáme. Ono se opravdu může stát, že ty počty mrtvých ve Spojených státech během toho vrcholu budou opravdu vysoké. Už teď ty čísla začínají opravdu docela výrazně růst. No a samozřejmě to by mohlo část těch trhů vylékat. Plus ještě pořád máme před sebou ty ekonomické dopady, které se začnou do té ekonomiky zakusovat s určitým zpožděním. Uvidíme, jestli se dočkáme třeba nějakých bankrotů těch amerických firm a jaký to bude mít dopad na finanční trhy. A tohle je taky věc, která může ty akciové trhy ještě případně docela veliká. Takže, jak říkám, z lesa venku ještě nejsme. Dovedu si představit, že tam to dno ještě budeme testovat. Uvidíme. Uvidíme. Pokud jde ještě o ty indexy, tak včera a vůbec v těch posledních dnech se hodně mluví o takzvaném rebalancing efektu, což je v podstatě efekt, kdy ten prudký pád cen akcí mohl přimět nějaké penzijní fondy k takzvanému rebalancingu, to znamená k tomu, že jednak tedy začnou nakupovat akcie a prodávat své dluhopisové portfolio. A to z toho důvodu, že společně s tím prudkým pádem akcí jsme byli svědky prudkého růstu dluhopisů samozřejmě. Takže můžou být lehce teď ty penzijní fondy třeba overweight na akcie, underweight na dluhopisy. A s tím, jak se blíží konec kvartálu, tak údajně prostě řada těch fondů rebalancuje ta svá portfolia právě jednak koncem měsíce a především pak koncem kvartálu. Já nevím, co je na tom pravdě, já to nedokážu úplně zhodnotit. Tady tohleto povídání o těch koncech, o významu koncech kvartálu, to není poprvé, co se o tom mluví už dříve, už jsem to slyšel několikrát, ale že bych jako materiálně, že bych opravdu viděl nějaký jako materiální dopad na trhy, nejsem si toho vědom, ale ty spekulace jsou okolo 20 až 200 miliard, že by mohlo přitéct do akciového trhu právě díky tady tomuhle. Tak uvidíme. Možná by to mohlo znamenat, že začátkem tohoto měsíce, kdy to ten rebalancing efekt bude minulosti, by eventuálně akcie mohly ztratit lehce nějakou podporu na tom trhu. Ale, jak říkám, nedokážu to úplně jako zhodnotit a je to něco, co se včera docela dost řešilo. Jinak pokud jde o nějaké zprávy, je to takové klidnější, teď určitě to pozorujete sami, že přece jenom ty trhy si tak jako trochu zesklidňují oproti tomu, co tady bylo ještě před pár týdny. Ani ta kadence těch nových informací už zdaleka není tak velká, jako tomu bylo minulý, předminulý týden.
Takže v tomto modu je trochu na těch trzích klid. Včera tam byly nějaké výsledky z Číny, lepší PMIka. Opět mluvil potom Trump a to dnes ráno o možnosti dalšího, nebo ne, to bylo vlastně v tweetu, jestli se nepletu, o možnosti dalšího stimulačního balíčku, který by mohl dosahovat 2 bilionů dolarů. Tady to mám někde ten tweet. Tady interest z úrokové sazby na nule, jo, chtělo by to very big and bold, 2 trillion dollars, s tím, že by ta částka měla být investována do infrastruktury. Jo. Infrastructure bill. Takže uvidíme, jestli s něčím takovým americký Bílý dům přijde, jestli to kongres schválí. Každopádně, jak jsem tady říkal dřív, prostě ty 2 biliony, které minulý týden Trump podepsal, zdaleka nemusí být poslední. A to obzvlášť v případě, pokud by to uzavření americké ekonomiky skutečně trvalo déle. Jo, si nebudu představit, že by nějaké další stimuly pro domácnosti, pro ten pracovní trh a tak dále mohly přicházet. Takže vidíme, jakým způsobem se to bude ta diskuze kolem toho dál rozvíjet. Jinak Saudi Aramco ještě jsem včera zachytil, údajně se chystá navýšit svou produkci až na 13 milionů barelů, takže opravdu Saudové to chtějí strašným způsobem rozjet a zaplavit ropný trh ropou, tak aby dostali do problémů hlavně Spojené státy, ale také Rusko. Včera jsem slyšel strašně zajímavý rozhovor na Bloombergu. Pokud nemáte problém s angličtinou, tak vřele doporučuji rozhovor tady Goldman Sachs, Jeffrey Curry. Právě se baví o tom, jak se můžou dostat do problému producenti ropy a zejména ti, kteří mají ropné zásoby, respektive ty ropné zásobníky uvnitř, daleko od moře, kde se to dá vyvážet a tak dále. Takže tohle bylo fakt velmi zajímavé, vřele doporučuji. Ten chlápek určitě ví, o čem mluví a se dozvěděl spoustu nových věcí. No a těžit z toho budou především Saudové, jo? Ti jsou schopni ropu omezit, zastavit bez nějakých větších problémů, až budou světové zásoby plné. Amerika a především Rusko, tohle, pro ně je tohle mnohem složitější a pro ně by zastavení produkce opravdu mohlo znamenat to, že pokud tu produkci budou chtít znovu nahodit, tak už bude nižší, anebo na některých polích v momentě, kdy to zastaví, tak nebudou schopni tu produkci nahodit vůbec. Takže opravdu by to mohlo vést, případně to přeplnění zásoby opravdu mohlo vést k docela solidní nabídkové destrukci, což je samozřejmě skvělá zpráva pro Saudy, protože díky tomu by vzrostl jejich podíl. Takže tohle vysvětluje vlastně, proč oni dělají to, co dělají, proč opravdu chtějí totálně ropu zaplavit, ten ropný trh zaplavit, dokud jim hraje ten propad poptávky, kdy je opravdu v tom dubnu poptávka po ropě může jít níž o nějakých 15-20 milionů barelů, jsem viděl odhady, a oni toho chtějí maximálně využít. Takže tady se odhrává opravdu velká hra, velká mocenská hra. Jinak ještě taková jedna zajímavost. Včera ministerstvo financí americké zveřejnilo detaily toho svého PPP programu, Paycheck Protection Program, což je program, který má k dispozici 349 miliard dolarů z toho 2 bilionového zákona, který Trump podepsal minulý týden. A to jsou půjčky, které jsou pro malé a střední podniky a které můžou být dokonce částečně odpuštěny s tím, že na ty půjčky, mám pocit, má nárok každá firma do 500 zaměstnanců, jestli se nepletu. A ty půjčky budou mířeny tak, že prostě většina nebo velká část těch půjček musí být využita na placení mest, případně hypoték spojených s pronajímáním nemovitostí, pronájmy těch nemovitostí a tak dále. A pokud ta částka, ta půjčka bude využita na tyhle ty účely, tak opravdu značná část těch prostředků a může být odpuštěna, nebo té půjčky může být odpuštěna, takže velmi zajímavý program. Uvidíme, jaká bude poptávka, pravděpodobně bude vysoká poptávka. Uvidíme, jestli vůbec ta částka bude stačit, ale to je tak pro zajímavost, že už se to opravdu spouští, rozjíždí a za chvíli budou moct americké společnosti
o ty finanční prostředky žádat. Jinak ke včerejšku asi nic dalšího, když se ještě mrkneme na v rychlosti na to, co se děje ohledně koronaviru, tak už vidíme, že ta čísla dostala opravdu velmi rychle. 850 tisíc nemocných, 42 tisíc nakažených, teda obětí samozřejmě, 178 tisíc už se z koronaviru zotavilo. Velmi špatná jsou ta čísla v Americe. Včera tam byl nejhorší den, počty nakažených 24 tisíc nárůst, počty obětí rekordních 748 tisíce motaj opravdu. Takže určitě nejhorší den ve Spojených státech. Když se podíváme do Itálie, tady je to už trochu znova optimističtější. Těch počtů nakažených bylo opět relativně málo v porovnání s těmi předchozími dny. A počty obětí jsou stále poměrně vysoké, ale jak už jsem říkal, to je zpožděný indikátor a i tenhle začne klesat, pokud budou klesat i nadále ty počty nakažených. Takže Evropa opravdu se možná blíží k nějakému tomu vrcholu. Amerika je od něj ještě docela vzdálená, to se bavíme pořád ještě o nějakých minimálně 2 týdnech. A koronavirus jinak samozřejmě zůstává i nadále naprosto klíčovým tématem, které bude dominovat tomu dění i nadále. Když se podíváme rychlosti na Forex, včera poměrně klidná situace, žádné dramatické změny. Forex opravdu v tomto ohledu není zase až tak zajímavý, jako třeba právě ty akcie, dluhopisy, komodity, takže ať už je to Kanaďan, Japonec, Libra, Australan, Novozélanďan, tam ty pohyby jsou prostě relativně malé. Čekáme na to, co se bude dál dít na tom akciovém trhu a to se bude odvíjet ta situace na těchto měnách. Zlato včera lehce korigovalo $1580. Stříbro stabilní na $14 a ropa na $25, což teda za mě je stále relativně vysoká úroveň vzhledem tomu, co se chystá na tom trhu s ropou. Takže tam to bude hodně zajímavé ještě v nadcházejících týdnech. Volatilita na naší platformě 48,7. Bitcoin nějakých 6300, taky tak nějak čekáme, co bude dál v těch nadcházejících dnech. Tak vaše dotazy. Kdy podle vás bude vhodný čas na nákup akcí ETF? Vhodný čas podle mého názoru už nastal. Já sám jsem začal přikupovat akcie z dlouhodobého hlediska, jsou zajímavé. Samozřejmě, že dnes už nejsou tak zajímavé, jako byly ještě před pár dny, když jsme na tom S&Pčku byli tady, ale pořád jako historicky. Když se dívám na ta ocenění, tak je spousta akcí, které jsou kvalitní na trhu a které si myslím v tom delším horizontu budou výš, než kde jsou teď, ale to neznamená, že, jak jsem říkal, že se nemůžeme dostat na to dno znovu a že ho nemůžeme případně prolomit. Jsem připravený na obě varianty a každý obchodník by měl mít portfolio nastavené tak, že je prostě připravený na oba dva scénáře. Jak se vám pozdává tento report? Omlouvám se, report jsem nečetl, nevím vůbec o co jde. Zdravím, zajímá mě váš názor. Occidental Petroleum, jasně. A myslíte si, že tato společnost rozdýchá momentální ceny ropy? Četl jsem, že Warren Buffett v tom má prsty zhruba 10 miliard, které této společnosti půjčil a proto má tak vysoký dluh. Tak Karle, můžeme se na to podívat. Já úplně jsem tu společnost nestudoval, co se týče toho, jaký má vrtej, za kolik těží ropu a tak dále. Takže v tomhle vám nejsem schopen říct, ale oni se rozhodně mluví jako o jednom z kandidátů na default v případě, že ty ceny ropy zůstanou delší dobu na těch nízkých úrovních. Ta šance na to, že zkrachuje během roku, je 3,78%, což je docela dost. Takže v tomhle ohledu nejsem to schopný úplně zhodnotit. Ale co je velmi zajímavé, tak opravdu je ta její aktuální cena, kdy tržní kapitalizace Occidental je nějaký 10 miliard dolarů, což je společnost, která vlastně vydělávala v nějaké 2-1 miliardy. Ta tržní kapitalizace, ale hlavně, jo, hlavně je to společnost, která má bilanci nějakých
109 miliard dolarů. Jo. Takže se prodává ještě jenom tak pro zajímavost, equity je nějakých 34 miliardy. Takže 10 miliard dolarů tržní kapitalizace, equity nějaký 34 miliardy, takže tam jsme na nějaké ani ne třetině book value. A ještě teda 109 miliard bilance. A jinak s tím dluhem máte pravdu, ten dluh je nějaký 40 miliard, oni udělali akvizici, myslím, že jak se to jmenovalo, Anadarko, nebo tak nějak jako ropnou společnost, a na tu akvizici jim půjčil 10 miliard dolarů Buffett. A jenže ten jim nepůjčil jako dluhopisy, ten dostal preferred stocks, 10 miliard preferované akcie, ne, já tomu půjdu tam anglicky ty názvy. A tohle je on, jo, těhle těch 10 miliard, to je on. Takže a plus ještě 40 miliard je tam dluh, takže 50 miliard v podstatě se dá říct zadlužení, jo, a tohle je 50 miliard dolarů, které pokud by ta firma zkrachovala, tak budou mít přednost před vámi jakožto akcionářem. Takže je to extrémně high risk investice. High risk, high reward. Teď jsem nedávno četl, myslím, že Carl Icahn šel, že tam navyšoval svůj podíl ve společnosti. Já bych do toho nešel. Jo, mně to přijde strašně rizikové, obzvlášť vzhledem tomu, co se teď děje na trhu s ropou. Prostě tam klidně můžou zkrachovat, úplně v pohodě. Vzhledem tomu, co nám říká ten trh. Takže pro mě je to velmi rizikové. Já osobně se teď snažím těm rizikovějším věcem, obzvláště na ropě ve státech, vyhnout, protože tam to v uvozovkách smrdí velkým problémem. Ale která z těch firm půjde, která přežije, úplně nejsem schopen zhodnotit. Možná, že jim Buffett pomůže, možná, že jim pomůže někdo jiný. Těžko říct, ty velké firmy přece jenom mají větší šance na to, že přežijou, než ty menší. Tak. Člověk vystává. Co by pro vás bylo dostatečným signálem pro vstup na long pozici do akcie u akcie Chevron a Exxon? Nemyslím teď indexy, ale například určitá doba po dosažení píku, počtu nakažených mrtvých COVID, případná dohoda OPEC USA. Takhle, ten COVID a koronavirus je to určitě důležitá věc, protože klesá výrazně nabídka po ropě. Bylo by určitě fajn vidět, že tohle bude jenom jednorázová krátká záležitost a že se ta poptávka rychle vrátí, ale já si myslím, že se to nestane. Já si myslím, že tohle je dlouhodobější problém a to, že ta poptávka nemusí být nižší třeba o těch 15 milionů dlouhodobě, ale ona pravděpodobně delší dobu bude nižší, jo, než na co jsme byli zvyklí v Americe a ve světě v minulosti. A ona stačí, aby byla nižší jenom o 2-3 miliony, plus do toho ty 2-3 miliony, které teďka chtějí pumpovat Saudové, a pořád na tom trhu je velký problém. Takže samozřejmě bych potřeboval vidět, aby se ta poptávka vrátila na nějaké normálnější úrovni a hlavně, aby taky klesla nabídka. Tam je obrovský nepoměr mezi nabídkou a poptávkou a tohle potřebuji vidět, že se vyřeší. Ne, jakmile se to vyřeší, a to se prostě neobejde podle mého názoru bez buď to drastických škrtů na straně OPECu a Spojených států, anebo opravdu masivním omezováním produkce, tak dokud se to nevyřeší, tak já se držím od toho trhu pryč. V momentě, kdy opravdu budeme svědky toho, že ta nabídka výrazně klesne, a nebo poptávka se vrátí zpátky a OPEC se dohodne, že teda sníží tu produkci na ty úrovně, kde byla dřív, tak tady to prostě zavání velkým problémem. Jo. Já doufám a přál bych si, že abych jako investoval do nakupoval nějak více ropný trh, tak bych si přál vidět opravdu značnou likvidaci té nabídkové strany. No. Tam se totiž úplně klidně může stát to, že pokud Saudům opravdu ta strategie vyjde a pokud Amerika a Rusové opravdu tu produkci začnou hodně omezovat, tak já si úplně klidně dokážu představit scénář, že jakmile ta produkce bude omezená a potom a ta situace ve státech a ve světě se stabilizuje, poptávka se vrátí zpátky na tu původní úroveň, ale produkce už bude nižší, tak tam klidně může nastat scénář, kdy opravdu ceny ropy začnou výrazně růst. Jo. Ale to ještě potřebujeme vidět spoustu věcí, aby se stalo. Ale dovedu si představit opravdu, že v momentě, kdy se ta poptávka vrátí a ta nabídka bude z části zlikvidovaná, tak té ropy nebude dost na tom trhu. Jo.
A pak by to bylo extrémně zajímavé, že teď prostě jsme v situaci, kdy ten ropný trh si bude muset projít hlubokou krizí, podle mého názoru, a zatím tam jako nevidím úplně světelko na konci tunelu. Což nutně neznamená, ale že ty firmy, jako je třeba Chevron, se musí dostat zpátky na ty úrovně, kde byly. No, já si dokážu představit, že tohle třeba bylo dno a začnou krachovat ty ostatní. Chevron je velmi silná společnost, ti oni určitě přežijí tu situaci. A začne nějakým způsobem kolabovat ten ropný trh, ale COVID bude lehce optimistický, bude to ústupovat a tak dále. Jo, a už se nemusíme dostat na nižší úrovně, ale klidně můžeme. Prostě, a nechci vstupovat do té pozice v této situaci, kde je tam velmi jako velká nejistota. Jo. To pro mě zatím příliš rizikové. Tak, kde mám ty otázky? Tak, zdravím, rád bych se zeptal, jak hodnotíte současnou situaci na pražské burze a včerejší růst PX o několik procent. Bude podle vás ještě možnost poklesu a s tím souvisejících nových příležitostí? Ještě bych se chtěl zeptat, jaký máte osobně názor na společnost Airbus, pokud nějaký máte, u Boeingu se u toho řeklo hodně. Díky za odpověď. Tak, Luboši, já teda pražskou burzu vůbec nesleduju. Předpokládám, že to tam padalo stejně jako ve světě. Jestli bude ještě nějaká šance na nákup a další pokles, úplně klidně může být. Jo. Asi to, co jsem říkal k S&Pčku, se víceméně stahuje také k té pražské burze. Prostě pokud budeme svědky nějaký další výprodejů, a jak jsem říkal, já si myslím, že klidně to low na tom S&Pčku testovat můžeme ještě, tak stejně tak bychom se mohli v pohodě umazat ty zisky na pražské burze, kde víceméně máte banky, máte tam energie, nějaké telekomunikace, takže to se může samozřejmě týkat i českých akcí. Jo. Pokud jde o Airbus, tak můj názor je ten, že já bych vždycky preferoval Boeing před Airbusem. Nemám rád tady tyhle ty polostátní evropské firmy. Jo, jejich efektivita je mnohem menší než Boeingu. Jo, jenom tak pro zajímavost bych vám ukázal. Boeing, když ještě vydělával, teda, když všechno bylo relativně v pohodě, tak ziskové marže nějaký 10%, 7 až 10%, při tržbách 100 milionů dolarů, zisk 9 miliard, free cash flow nějakých 13. A když mrkneme na Airbus. Tak při tržbách, které jsou menší než Boeingu, jsou 70% tržby Boeingu, poloviční zisk, téměř žádné cash flow. No, to mluví za vše prostě. No, to je evropská polostátní firma. Příliš mnoho byrokracie, příliš mnoho lidí, kteří tam nemají co dělat v té firmě, spousta plýtvání, spousta neefektivity. Jo, takže já bych vždycky volil Boeing před Airbusem. A já v podstatě vždycky preferuji americké firmy před evropskými, i když je pár evropských firm, které jsou dobré, ale mnohem více firm kvalitních je na americkém trhu. A Evropa prostě nedokáže konkurovat Americe v téměř ničem. Možná ta výroba aut, ale to už zase je za dveřmi Čína. Tak a aby se to hodnotit, jo, to už jsme měli. Dobrý den, mám jednu ekonomickou a globálního pohledu při současném QE, jak v Evropě, tak v USA. Máte pocit, že se bude opakovat poslední dekáda po stabilizaci současné krize? Množství peněz uvolněných do ekonomiky je nesmyslné, spotřební zboží podle všeho žádnou inflaci nezatížené nebudou, tedy skončí to podle vás opět ve finančních trzích a případně nemovitostech. A máte také pocit, že pokud by současná opatření nebyla prováděna bezprecedentní krizi, že by raketově vyletěly trhy plošně vzhůru? No to určitě ano, Marku. To pokud by nebyla žádná krize, oni udělali to, co udělali, tak ty trhy by dostaly obrovský stimul. A poslední dotaz, vidíte nějaké jiné dlouhodobé riziko západní ty než případné zestátňování? Dobře, takže k tomuhle dotazu. Ano,
chtěl jsem se přijít ještě jednou. To je moc velká otázka, dlouhá, jo, Marku? Jo, jestli ty prachy skončí ve finančních trzích, případně v nemovitostech, ano. Myslím si, že ano. Tohle je stimul, který jednak by v momentě, kdy tu ekonomiku stabilizuje, tak vytváří obrovské podhoubí pro případný růst finančních aktiv. Už jenom díky tomu, jak ty úrokové sazby jsou nízké, a také díky tomu, kolik zase dluhů americká centrální banka nakoupí a kolik dluhů se v té ekonomice zase díky tomu všemu objeví. Jinak nějaké další rizika, pokud pomineme zestátňování, podle mého názoru největším rizikem je míra zadlužení, která vzroste, obzvlášť korporátní dluh, kdy to už byl vysoký předtím, než tohle všechno se začalo dít, a samozřejmě ten dluh bude ještě vyšší, což dlouhodobě je časovaná bomba teoreticky, jo. A hlavně to taky může výrazně utlumovat nějaký případný další růst těch společností. Takže já vidím jako velké riziko především tu míru zadlužení, která byla vysoká a bude ještě vyšší. Obecně to zadlužení států, domácností a firem je obrovské. A je to podle mého názoru velký problém do budoucna. Tak, dotazy máme za sebou, takže už jenom pohled na futures. Dnes ráno, co nám dělají, vidíme, že nám lehce klesají na 0,8% v Americe, více než, no, už to tady je trošku horší, 2,5% v Evropě, takže negativní sentiment. Vypadá to zatím na finančních trzích, pokud jde o nějaké makro, které nás dnes čeká, tak z těch zajímavějších věcí dnes asi možná jenom ten ADP report z amerického trhu práce, který bude zveřejněn ve 14.15, a potom ještě ISM pro výrobní sektor, který bude dnes zveřejněn v 16 hodin. Závěrem bych vás ještě chtěl všechny pozvat na naše dnešní povídání o trzích, které budeme mít opět v 17.30 s klukama. Pod videem včerejším máte odkaz na registraci na webinář, bude ten odkaz i pod dnešním videem, takže budu moc rád, když se stavíte. Budeme tam opět já, Lukáš a Tomáš, a budeme řešit všechno možné a samozřejmě vaše dotazy, takže jste všichni vřele zváni. Ode mě tady všechno, dámy a pánové, já děkuji za pozornost a budu se zítra nebo dnes večer s vámi těšit na slyšenou.